vidíš? Debilní čočky, jo? Rožne se si mapou před, před tím, co vlastně měl na studiu. Nerožil jsem mu tam na volno vůbec. Na čočka, ty pakárny. Já to dám tady furt, ty přijedeš nahoru, jo, normální. Má se ti rožnou na volno, čočky a nerožne si. Si čekat třeba celý další interval. Jo, auto jsem zeleno, pak dostanu zase červeno a pak ti naskočili pravě volno, jo. Takže teďka to bylo právě vidět, že se to vůbec nestalo.